Dobrý deň, vítajte. Vážený pán rektor, vážený pán prezident, vaša excelencia, vážená akademická obec Univerzity Komenského v Bratislave, vzácni hostia, milé študentky, milí študenti. Pôvodne som chcel začať tým, že pán prezident včera mal prednášku na Masarykovej univerzite, dnes v Bratislave na našej akademickej pôde, ale stretávame sa deň po teroristickom útoku v Londýne a rok po terore v Bruseli, tak by som aj toto naše zhromaždenie, stretnutie dnešné chcel využiť na to, aby sme nejakým spôsobom si pripomenuli našu úctu obetiam a spolupatričnosť s ich blízkymi. Dovolte, aby som pozval k mikrofónu pána profesora Petra Moca, doktora vied, prorektora Univerzity Komenského pre vedecko-výskumnú činnosť a doktoránske štúdium, ktorý nám predstaví nášho dnešného hostia a uvedie jeho prednášku. Pán prorektor, nech sa páči. Vážený pán rektor, vážený pán prezident, vážená pani veľvyslankyňa, vážené dámy, vážení páni. Stretli sme sa dnes v aule Univerzity Komenského v Bratislave, aby sme si vypočuli prednášku o Európe, Európskej únii a eure. Témy bytostného významu a záujmu pre štát, spoločnosti jednotlivca. Vonkoncom nie je jednoduché a práve preto vyžadujúce pozorné načúvanie všetkým, odborne kompetentným, ktorým na Európe záleží. Prezident Václav Klaus je nepochybne jednou z najvýznamnejších, najvplyvnejších a najnezávislejších osobností histórie Československa a Čiech po roku 1989. Prezident Klaus je výraznou osobnosťou Európy. Dovolte mi malú úsmevnú IT poznámku. Informácia o prezidentovi Klausovi na Wikipédii existuje v 65 často nezrozumiteľných jazykoch. V tomto krátkom úvode nechcem predstaviť prezidenta Václava Klausa ako politika. Myslím, že na univerzitnej pôde a vzhľadom na prednášku je vhodnejšie krátko zmieniť akademické aspekty nášho hostia. Václav Klaus vyštudoval ekonomiku zahraničného obchodu na Vysokej škole ekonomickej v Prahe v rokoch 1958 až 1963. Stíhal popritom reprezentovať Československo ako dorastenec v basketbale. V roku 1966 absolvoval študijný pobyt na Univerzite Federika II. V Neapole a v roku 1969 na Cornellovej univerzite v Ithaque, štát New York. V roku 1968 získal ako pracovník ekonomického ústavu Československej akadémie vied hodnosť kandidáta ekonomických vied. V roku 1970 musel v dôsledku politických čistiek z akadémie odísť. Vrátil sa v roku 1987 do prognostického ústavu. V roku 1991 sa na Karlovej univerzite v Prahe habilitoval ako docent ekonómie. Napokon v roku 1995 bol menovaný za profesora v odbore financií na Vysokej škole ekonomickej v Prahe. 47 univerzít vrátane slovenskej mu udelilo čestný doktorát. Profesor Klaus stále pôsobí na Vysokej škole ekonomickej v Prahe. Je garantom a vyučujúcim predmetu transformačné procesy v Českej republike, je členom komisie pre obhajobu dizertačných prác a komisie pre štátne záverečné skúšky doktorského štúdia. Je členom vedeckej rady Národohospodárskej fakulty. V tejto súvislosti by som veľmi rád, ako aktuálny prorektor pre vedecko-výskumnú činnosť, zdôraznil jeden záslužný a sympatický aspekt jeho pôsobenia vo vedeckej rade. Zásadne vystupuje proti masovej produkcii docentov a profesorov ekonómie a vždy uplatňuje prísne vedecké hľadiská a medzinárodné štandardy. Ako vieme, v oboch našich republikách produkujeme docentov a profesorov, často nie na základe skutočnej medzinárodnej kvality, ale s nízkymi nárokmi kvôli akreditácii. Profesor Klaus je v ekonómii klasickým liberálom a v rámci myšlienkového dedičstva klasického liberalizmu
sa najviac orientoval na exaktné, matematické prístupy predstaviteľov Chicagskej školy, reprezentovanej Miltonom Friedmanom a Gary Stanley Beckerom, ale dokázal rozvíjať a v praxi aplikovať i rídzo konceptuálne teórie reprezentantov rakúskej školy, reprezentované napríklad Friedrich August von Hayekom a Ludwig von Misesom. Začiatkom 90. rokov sa Václav Klaus stal, ako prvý z občanov Československa, členom prestížnej spoločnosti Mont Pelerin, ktorú založil v roku 1947 Friedrich August von Hayek a v ktorej boli v tej dobe členmi nositeľe Nobelovej ceny za ekonómiu Milton Friedman, Gary Stanley Becker, James Buchanan, ako aj také významné osobnosti z oblasti hospodárskej politiky ako Lord Bauer a Lord Harris. Mnohí ekonómovia považujú profesora Klausa za najlepšieho a najúspešnejšieho ekonóma a hospodárskeho politika transformačného obdobia v celoeurópskom meradle. Kým inde prevládali tendencie ku gradualizmu, v Českej republike došlo k radikálnemu rozchodu s minulosťou. Prezident Klaus je skutočne obdivuhodne aktívny. Píše knihy a monografie, prednáša, často aj na slovenských univerzitách, učí. Vo svojom inštitúte Václava Klausa, predtým v Centre pre ekonomiku a politiku, organizuje a vedie panelové diskusie, ktoré sa tematicky týkajú nielen ekonómie a politiky, ale tiež prínosov významných filozofov, ako napríklad Immanuela Kanta, Jean-Jacques Rousseau, Augusta Comta, Alberta Camusa a iných. Výsledky týchto diskusí vyšli v cenených zborníkoch, zahrňujúcich príspevky najlepších odborníkov na dané témy. Jeho inštitút tiež vydáva časopis, v ktorom sa objavujú zásadné stanoviská jeho vlastné i jeho spolupracovníkov. Aktivita inštitútu a osobne Václava Klausa je jedným z dôkazov nielen významnej tvorivej aktivity, ale i schopnosti komplexného pohľadu na skutočnosť. Ako radový občan a laik v ekonómii a politike som vždy pozitívne spájal Európsku úniu s bezpečnosťou a mierom v Európe a so zbližovaním európskych národov. Eura som sa nevedel dočkať z praktických dôvodov a som rád, že ho máme. Predpokladám, že hovorím za mnohých podobných laikov. Ako vedecký pracovník si však uvedomujem, že ak hľadám riešenie neľahkého odborného problému, najviac mi pomôže nezávislý kritický pohľad chytrého a vzdelaného odborníka. Vážený pán prezident, teším sa na vašu prednášku a kritický a konštruktívny pohľad na problémy našej drahej Európy. Ďakujem za pozornosť. Vážený pane rektore, vážení prorektoři, studenti, vážení vzácní hosté, vážená paní velvyslankyně, ta vždycky říká, že kdybych neměl pozvání někam na přednášku, tak za ní do Bratislavy nepřijedu. Takže jsem díky tomu vašemu pozvání tady u vás. Já opravdu děkuji za toto dnešní pozvání, velmi si ho vážím. V Bratislavě jsem mluvil už mnohokrát jako politik i jako ekonom na nejrůznějších místech a fórech, ale pokud se nemýlim, a jestli mě někdo neopraví, tak na Univerzitě Komenského ještě nikoliv. No prostě nechtěli jste mě tady, to musíme říct velmi jednoduše a velmi prostě a bezohledně, to bych takhle řekl. Děkuji pane redaktore, děkuji za velmi laskavý úvod, že se až sem do Bratislavy dostane můj přísný názor na udělování vědeckých hodností při zasedání vědecké rady, to jsem fakt netušil. Já se přiznal, když to nebudou novináři si zapisovat, tak za ta léta jsem ještě zatím, ale to nikdo nesmí slyšet, to jako neříkám nahlas, jsem ještě nikdy pro žádnou profesuru nikomu nehlasoval. Ale naštěstí jsem velmi často přehlasován, takže
noví profesoři a docenti na Pražské vysoké škole ekonomické vznikají. Takže kromě poděkování vůbec za pozvání jsem k vám, opravdu jsem tady ještě nikdy nebyl, děkuji i za návrh tématu, které bych si sám asi nezvolil. Zejména s ohledem na to, že se Česká republika a Slovensko v otázce eura tak výrazně liší. Jedna země, jedna republika ho přijala, druhá nepřijala. Proto nemám pocit, že tady mám kázat o euru nebo proti euru. Chtěl bych také předeslat, že nemám sebemenší motivaci, ale ani dostatečné znalosti k tomu, abych se pokoušel hodnotit přínos a důsledky přijetí eura jako měny pro slovenskou ekonomiku jako celek, pro jednotlivá slovenská odvětví a obory, pro jednotlivé občany nebo skupiny občanů. Necítím se k tomu a nebudu to dělat. Odvažuji se však vyjádřit svůj velmi pevný a silný názor a dlouhou dobu v podstatě známý názor na vhodnost společné evropské měny, ne pro Slovensko, ale pro Evropu. To je jiná debata. V tomto smyslu, v tomto ohledu mám názor silný. Evropu euro fundamentálně změnilo a mění, v každém případě daleko více, než mění Slovensko. A teď teze. Pro Slovensko je přijetí eura pouze v úvozovkách pouze změnou jednoho, byť významného parametru. Zatímco pro Evropu je to systémový posun, je to systémová změna. To jsou dvě úplně odlišné věci. Nevím, jestli někdo to v tomhletom jasném členění takto diskutuje. Čistý přínos pro Slovensko se mi zdá být větší než pro Evropu, respektive, abych nesklamal a abych byl přísnější, tak to řeknu opačně, čistý disefekt pro Slovensko je podle mého názoru menší než pro Evropu. To je skoro totéž. K tomuto tématu už asi bylo řečeno a napsáno všechno možné i nemožné. Něco říci, bohužel, nebo napsat bohužel nestačí, chybí-li to druhé, chybí-li naslouchání. A toto naslouchání se v Evropě bohužel nekoná. Tomu, co ekonomové, myslím skuteční ekonomové, nikoli pouze ekonomickými tituly ověnčení apologeti libovolného prvku evropského unifikačního procesu, tomu, co tito ekonomové celá desetiletí říkají, nebylo a ani dnes není nasloucháno. Zejména těmi, kteří o těchto věcech rozhodují. A nejde jen o argumenty ekonomů, myslím, že to též platí i o tom, co v dnešní verzi evropské integrace říkají politologové a zástupci dalších společenskovědních disciplín. Fatální nepochopení skutečného, jakýmikoliv siláckými výroky politiků neodstranitelného problému Evropské unie a eura, proto toto nepochopení přetrvává. Tento problém je důsledkem toho, co bylo těmto institucím už při jejich zrodu dáno do vínku, co je tedy jejich vrozenou vadou, co je jejich definiční charakteristikou. To přetrvává bez sebemenší změny i přes velmi dobře slyšitelné a dostatečně zřetelně viditelné signály z reálného světa, jakými jsou dlouhotrvající evropská ekonomická stagnace, kterou myslím, že nelze, říká se ohovorit slovensky, nebo nedá se prostě zamítnout. Dobře víte, že řada zemí Evropské unie a eurozóny se ještě dodnes nedostala na úroveň předkrizového roku 2007. To každý ekonom musí označit za
za stagnaci, to se jinak nazvat nemá. Signálem z reálného světa je evidentní zaostávání Evropy oproti rychle rostoucímu zbytku světa, zejména proti Asii. Fenomén naprosto nesporný. Dluhová krize nemalého počtu členských států eurozóny, zejména v jejím jižním křídle. Můžeme o tom vést celou přednášku tady, ale myslím, že to je evidentní fenomén. Trvale vysoká míra nezaměstnanosti, která v celé Evropě dosahuje dneska, nebo v průměru Evropské unie 9,5–10%. Když já jsem se začal učit ekonomii, tak by se 4% míry nezaměstnanosti považovaly za vysoké. Teď je 10 považováno za téměř normální. Zmínil bych chaos kolem migrace. Zmínil bych neschopnost vypořádat se s rozhodnutím jedné členské země euro opustit, tedy Brexit a Velká Británie. Zmínil bych z ekonomického pohledu neobhajitelnou energetickou politiku a tak dále a tak dále. Tyto nepopiratelné signály ukazují, že jak Evropská unie, tak jeden z jejich nejvýznamnějších výhonků, euro, přinášejí efekty úplně jiné, než jaké by podle záměru svých tvůrců, propagátorů a apologetů přinášet měly. Mezera mezi propagandou, ovlivněnými očekávání a realitou není novým a neznámým fenoménem při studiu ekonomiky komunistické éry jsme mnozí, ale mám strach, že už nás zůstává jen hrstka, pochopili, že jednou věcí je hypotetický normativní ideál centrálně plánované ekonomiky a úplně jinou věcí byla realita ekonomiky sovětského typu. Ta se chovala úplně jinak, než jak to předpokládal a požadoval onen normativní model. Snad je i tato klíčová věc naší minulosti, pane rektore, na vaší univerzitě studentům i dnes dostatečně jasně vysvětlovaná, protože tehdy získanou unikátní zkušenost postrácet by bylo pro jakoukoliv budoucnost tragickou chybou. Současná evropská realita naznačuje, že se obdobně velká mezera vytvořila i mezi realitou EU a eurozóny a jejím normativním modelem. Já při diskuzi postkomunistické transformace často jsem používal pojem expectations reality gap. Mezera mezi očekáváními nebo expectacemi a realitou. Myslím, že to je užitečný termín. Já mám pocit, že se to hodí používat i teď na realitu a expektace či normativní model evropské integrace. Bez ohledu na to, bylo-li to tak původně zamýšleno a veřejně deklarováno, nebo zda se to tak postupně vyvinulo až v průběhu evropského integračního procesu, tak nějak za pochodu, Evropská unie a její obě předcházející institucionální formy, nejdříve EHS a ES, tak ve skutečnosti byla a je, a já se pokusím vyjmenovat bez ohledu na ty deklarace, ve skutečnosti a 4 body. Za prvé, byla a je pokusem zbavit se v Evropě tradiční, historií prověřené, základní konstitutivní entity, jak vnitrostátního, tak mezinárodního uspořádání westfálského typu, vzniklého po 30leté válce, kterou je tou základní entitou, kterou je národní či na bázi dominantního národa vytvořený stát. Právě díky tomuto uspořádání, a můžeme z historiky diskutovat o relativní roli dalších faktorů, nastal právě od této chvíle historicky unikátní rozmach Evropy a její vyčlenění se politicky, ekonomicky
ale i kulturně a civilizačně od zbytku světa. Právě teď se této obrovské výhody bohužel zbavujeme. Komplementární k tomu je úsilí nahradit stát uměle vytvořenou celokontinentální entitou, která má být alternativním a podle dogmat ideologie multikulturalismu kvalitativně lepším zdrojem identity obyvatel evropského kontinentu. Paralelním cílem je likvidací malých států, vytvořit velmoc schopnou být svou velikostí významným a respektovaným hráčem v celosvětovém měřítku. Tak to je jeden z těch 4 bodů, které já vidím jako realitu. Za druhé, evropská integrace v této verzi je pokusem odstraněním hranic usnadnit v Evropě pohyb lidí, zboží, služeb a kapitálu. Já se přiznám, že jsem v minulosti vždycky ještě dodával, že jde o usnadnění pohybu myšlenek. Já o tom teď mám velké pochybnosti. Podporován je jen pohyb myšlenek politicky korektních a navíc jen vertikálně, nikoliv horizontálně. A vertikálně jen jedním směrem zhora dolů, nikoliv opačně. Masivní podporou pohybu lidí mimo území jejich původních států se mělo přispět k vytváření v minulosti fakticky neexistující, pouze ex post postulované a normativně proklamované evropské identity. Ta identita se měla dotvářet podporou migrace uvnitř Evropy. V závorce dodávám, když ani to nestačilo, byl dán impuls k rozředění národních států migrací ze zemí mimo Evropu. Ale k tomuto svému dalšímu zásadnímu tématu dnešní doby se tady dnes nebudu věnovat. Vybrali jste si téma jiné, pane prorektore. Původně snad bylo záměrem pomocí integrace přispět i ke zvyšování ekonomického blahobytu. Nikoli však úsilím o zvýšení efektivnosti ekonomického systému, nýbrž rozšiřováním velikosti trhu. Ekonomové tomu říkají takzvané úspory z rozsahu, anglicky economies of scale. Převažovala víra, že tyto úspory z rozsahu více než vyváží ztráty ze zátěže, kterou přináší stále více nabobtnávající welfare state, sociální stát, téměř geometrickou řadou se množící různá environmentalistická, ekologická omezení svobody lidských aktivit a celková zcela neúnosná do sebe menších detailů zasahující přeregulovanost ekonomiky. Tak to je ten druhý balíček. Třetí. Tato verze integrace je pokusem zajistit v Evropě přesun maxima rozhodování na centrální, nejlépe celokontinentální úroveň, neboť různá selhání trhu a zejména všechny negativní, jak my ekonomové říkáme, spillover efekty, jsou považovány za odstranitelné jedině zesílenou centrální regulací. Je to postaveno na nedůvěře k trhu a na představě, že v ekonomických aktivitách dominují externality nad v uvozovkách internalitami. To slovo asi neexistuje, ale já ho používám, abych to udělal jako protiklad k těm externalitám, respektive na tezi, že je boj s externalitami mnohem důležitější než starání se o systémové předpoklady racionálního chování ekonomických subjektů. No a konečně čtvrtý bod. Tato forma integrace a zejména jeden z jejich klíčových prvků euro byla a je pokusem abstrahovat od faktické heterogenity evropského ekonomického prostoru a je ambicí toto území uměle homogenizovat vytvořením jednotné evropské měny. Vedlejším cílem bylo vytvořit velkou měnu a touto konkurovat v minulosti se prosadivším světovým měnám.
Je evidentní, že euro nebyl a primárně není ekonomický projekt. Spolu se Schengenem byl zamýšlen jako účinný prostředek ke konečné likvidaci národních států. Trvám na tom, že bez uvědomění si a domyšlení těchto 4 definičních charakteristik současné verze evropské integrace a bez eventuální připravenosti je opustit, upravit, zrevidovat, nemá sebemenší smysl diskutovat jakékoliv dílčí technicko-organizační či legislativně ekonomické aspekty současné Evropské unie. Nemá smysl diskutovat ani návrhy případných parciálních kosmetických změn. Začal jsem výrokem, že vše už bylo řečeno. Shodou okolností jsem při hledání jednoho citátu pro toto dnešní vystoupení vzal do ruky svůj projev přednesený na konferenci v Lucemburku městě z roku 1998, na které byl přítomen i nejvýznamnější teoretik konceptu společné měny, nositel Nobelovy ceny za ekonomii Robert Mundell. Ten již v roce 1961 sformuloval předpoklady vzniku a možného přetrvávání tzv. Optimální měnové zóny, neboli srozumitelněji řečeno prostoru, kde má smysl, aby vznikla společná měna, prostoru, kde pozitivní efekty společné měny převyšují její náklady. Mundell považoval, jak známo, a studenti se to tady určitě učí, za klíčový vysoký stupeň mobility výrobních faktorů, zejména práce, a vysoký stupeň cenové a mzdové flexibility. Bez toho v jeho kanonickém článku v roce 61, bez toho společná měna nepřináší pozitivní efekt. Já jsem objevil ten text skoro 20 let starý, já si z něj dovolím citovat. Já jsem tehdy řekl jsem, že jsem frustrován z toho, že o euru už bylo řečeno všechno. Problémem není nedostatek znalostí, ale bojím se, že nikdo nenaslouchá. Opakuji, bylo to v roce 1998, pár týdnů předtím, než euro vzniklo. Řekl jsem, že podmínky pro úspěšnou měnovou unii jsou mikroekonomické a nemají nic společného s makroekonomickými kritérii formulovanými v Maastrichtu, takzvanou Maastrichtskou smlouvou. Zdůraznil jsem, že přínosy obchodu jsou vázány na existenci zóny volného obchodu a celní unie a že v podstatě nesouvisí s měnovou unifikací. Řekl jsem, cituji, že není možné bez nepříjemných následků udělat z jedné významné ekonomické proměnné veličiny, tady pro matematika pana prorektora, není možné z jedné variable udělat konstantu. Varoval jsem, že když se zafixuje jedna veličina, měnový kurz, musí se začít hýbat veličiny jiné, a zejména, že tím vznikne potřeba rozsáhlých mezistátních finančních transferů, protože, znova cituji, náklady a výnosy měnové unie nebudou rovnoměrně rozděleny mezi její jednotlivé členy. Toto všechno je triviální a nezasloužilo by si to zde být dnes citováno, kdyby to nebyly věty z prosince 1998. Pár týdnů před zrodem, tehdy, jestli si někdo ještě vzpomíná, na počátku jen bezhotovostního eura. Pokusím se důsledky a souvislosti mnou výše uvedených 4 definičních charakteristik unifikační verze evropské integrace, jestli ještě můžeme chvilku rozvést trochu podrobněji. Tak za prvé. Jako první jsem uvedl rozbíjení westfalského uspořádání Evropy, oslabování či úplné potlačování národních států a vytváření nadnárodní celokontinentální entity. Snad 2-3 poznámky k tomu.
stále opakovaná teze, že je to potřebné proto, aby byly v Evropě odstraněny války, je neudržitelná a je nedůstojné o ní vážně mluvit. Každý rozumný člověk ví, že druhou světovou válku nezpůsobil národní stát, ale Hitler a jeho nacistická ideologie, navíc ve střetu s ideologií komunistickou, i když ta v tom byla asi až druhotná. Hitlera nakonec ostatně porazili právě a jedině národní státy a ne nadnárodní instituce. A jejich schopnost těch národních států mobilizovat svým vlastenectvím motivované občany k obraně států, které považovali za své vlastní. Takže nepřijímám ten argument, že to odstranilo v Evropě války. Oslabování a vyprazňování národních států a paralelně s tím jdoucí proces zesilování evropské centralizace v Evropě potlačuje demokracii. Ta vyžaduje autentický démos, neboli politický lid. A ten, jak ukázala historie, mimo národní stát nemůže existovat. Unifikační proces proto vede k dedemokratizaci Evropy, ke vzniku postdemokratické společnosti a nejenom k tomu, co se eufemisticky nazývá demokratický deficit. Jde o více. Na kontinentální úrovni a v impériích a říších demokracie existovat nemůže. To vyslovit dnes už dávno není novou a už vůbec ne revoluční myšlenkou. Likvidaci národních států si demos v členských státech EU nepřeje. Přejí si to pouze politické, mediální, akademické a kulturní elity, které fascinuje možnost vládnout, či aspoň radit celému kontinentu, nejen malému Lucembursku. Ty se také nesmírně radují z oslabení demokratické voličské kontroly vzdálením se od svých voličů dostatečně daleko. A rozpoluplné zájmy přirozených entit národních států navíc znesnadňují plány na vytvoření jednolité evropské velmoci, která by vystupovala jako rovný s rovným se skutečnými světovými velmocemi. Ty na rozdíl od EU vystupují s jasně definovaným národním zájmem a proto i jasným mandátem. Tak to je k tomu prvnímu bodu. K tomu druhému. Další mnou zmíněnou ambicí evropské integrace bylo vytvořit velký ekonomický prostor, velký trh, což je v principu blahodárné. O tom není mezi ekonomy pochyb. Důsledkem vzniku velkého otevřeného prostoru bez hranic, i důsledkem zvýšené mobility lidí je rozbíjení národní identity a posilování identity evropské. A ta je pro dnešní evropské elity žádoucím vedlejším efektem. Ony economies of scale, ony úspory ze zvětšujícího se rozsahu, podle všech standardních učebnic existují, ale v reálném světě vysoce regulovaných trhů mají své limity a svá omezení. Těmi jsou zejména disefekty plynoucí z narůstající vysoce centralizované regulace trhu. A významným disefektem je i nucená harmonizace, neboli zbavování se systémové konkurence uvnitř tohoto velkého ekonomického prostoru, původně dané odlišností ekonomických a sociálních systémů v jednotlivých zemích, což v minulosti vždy směřovalo k prosazení se toho systému nejlepšího. Takže nejenom konkurence na trhu zboží, ale i systémová konkurence je fenomén. O důsledcích zbytečné centralizace toho víme díky komunismu dost. Trochu to neví západní Evropa. Potvrzuje se, že to bez autentického prožitku
není sdělitelné. Likvidace hranic má ale ještě další nepříjemné účinky, které byly celá desetiletí díky nepromyšlenému a nezodpovědnému propagování Schengenu zcela opomíjeny. Zřetelně se projevily až při zrodu masové migrace. Ekonomové musí rezolutně odmítnout falešné teze o migrantech jako o žádoucím přílivu pracovních sil, nebo tyto migranti nepřichází do Evropy jako pracovní síly. A navíc máme v Evropě pracovních sil více než dostatek. V Evropské unii je asi 23 milionů nezaměstnaných, takže myšlenka, že by bylo potřeba tu armádu nezaměstnaných posílit migrací, je evidentně nesmyslná. Dnešní masová migrace destabilizuje Evropu politicky, ekonomicky i civilizačně kulturně a ke vzniku oné kýžené evropské identity v žádném případě nepřispívá. Masovou migrací se dosavadní slabá unijní identita nezvyšuje, naopak oslabuje. Pocit evropské identity a solidarity je pravděpodobně zvyšován jen v prostředí evropských elit, které se cítí být stále se zesilující spourou davů, oné Ortegovy La Rebelión de las Masas, kdo si na tuhletu krásnou knížku vzpomíná, se cítí spourou toho evropského démos ohroženy a proto ty evropské elity začínají spolu stále více držet pospolu. Tam solidarita evidentně narůstá. K tomu třetímu bodu. Odpůrci trhu, a těmi jsou v drtivé většině evropští politici a je obklopující fellow travelers, evropská byrokracie, evropská média a nemalá část akademiků, bojují s trhem zveličováním defektů či selhání trhu a zcela zapomínají na ještě daleko větší defekty státu a dělají to i tím, že se od ekonomů naučili slovo externalita. Ekonomové by měli říci zcela rezolutně, že externality v ekonomických aktivitách nedominují a že jen velmi málo svými důsledky významných externalit, které se projevují až na celokontinentální úrovni. Několik dopravních tahů a produktovodů, plynovodů či ropovodů snad mají opravdu kontinentální povahu, ale zaprvé vznikaly i bez EU. Orient Express fungoval v Evropě už přes 100 lety a letecké spoje také. A za druhé, i teď jsou v Evropské unii předmětem bezskrupulózní politiky velkých evropských hráčů. Viz debata o severní a jižní větvi plynovodu do Evropy, ta s maximalizacím úsilí, s maximalizacím ekonomického efektu pro občany jednotlivých evropských zemí. Tato debata nemá evidentně nic společného. Externality bývají postulovány jako významný důvod pro hledání celoevropských řešení. Musíme trvat na tom, že sice koncept externalit nesmírně užitečným instrumentem ekonomické analýzy, ať se to studenti maximálně naučí, ale že se může stát i velmi nebezpečným způsobem, jak ekonomickou argumentaci zcela torpédovat. Mám strach, že právě toho jsme teď svědky. No a konečně k tomu čtvrtému, poslednímu bodu. Vzpomenuli si na své dlouhé debaty s významnými evropskými státníky již v 90. letech, tedy před vznikem eura, zejména s Helmutem Kohlem, a na desítky politických jednání a odborných konferencí v průběhu celého uplynulého čtvrtstoletí vždy mě fascinovalo podceňování faktické heterogenity evropských ekonomik
a naopak víra v to, že integrační proces povede k rychlé homogenizaci ekonomik a ne-li pak aspoň k vytvoření politické unie, která bude důsledky této heterogenity fiskálními transfery solidárně vykompenzovávat. Musím trvat na tom, že věcné argumenty v těchto diskuzích nikdy nepůsobily. To, že je jih Itálie přes 50 let trvající politickou unii této země ekonomicky úplně jiný než italský sever, nehrálo a nehraje v představách Italů a Evropanů o evropské integraci žádnou roli. Ta unifikace Itálie, kterou se učí tady v dějepise, tak ta byla vytvořením najednou overnight, bez jakékoliv transformace a transformačního procesu, byla vytvořením měnové unie severu a jihu Itálie. Vy dobře víte, že to k žádnému připodobnění Sicílie k Milánu samozřejmě nevedlo. To, že byla měnová unifikace Německa na začátku 90. letech neuvěřitelně nákladným procesem, také nehrálo žádnou roli a že se v rámci Německa každoročně pohybují fiskální transfery, které jsou větší než všechno to, co celá Evropa půjčila za poslední léta Řecku třeba. Také nikdo nebere ten obrovský náklad té násilné měnové unifikace Německa, která proběhla bez transformace. NDR neprodělalo transformaci jako Česká republika a Slovensko. NDR pouze přijalo jiný systém za enormní náklady. Já si myslím, že dnešní každoroční transfery ze západního do východního Německa se budou velmi blížit výši hrubého domácího produktu, troufnu si říct, slovenské ekonomiky dneska. Je to jako kdyby Slovensko vyrobilo 1 HDP a na Štědrý večer dostalo ještě druhý HDP jako vánoční dárek. To se v rámci toho Německa prostě dodnes 25 let odehrává. Neboli ta unifikace a ta měnová unifikace není bezelstným, nenákladným procesem. To, že Řecko před vstupem do eurozóny muselo po celá desetiletí, podívali se někdo z ekonomů na ta data, po celá desetiletí permanentně opakovaně devalvovat svou drachmu, zatímco Německo stejně opakovaně, skoro v pravidelných intervalech svou marku revalvovalo, to se víceméně taky nebere v úvahu a Německo udělalo za poslední čtvrtstoletí před zahájením eura 4 velké revalvace a Řecko asi 6 devalvací. Sen, že se vytisknutím eura tyto procesy nějakým způsobem změní a skončí, se samozřejmě ukázaly jako sny a nepravdy. Ve svém článku na toto téma v červenci 2015 jsem se ptal, nebylo šílenou iluzí, ne-li vědomým klamem, očekávat, že obojí, jak tyto devalvace, tak tyto revalvace přijetím eura skončí? Přidal se mi otázku, kdy už bude přiznáno, že problém není ani v Řecku, ani v Německu, ale v chybné konstrukci eura. Mám strach, že se k tomuto přiznání nepřibližujeme. Uplynulé desetiletí, zejména od to období od krize let 2008-2009, prokázalo, že členské státy eurozóny identické nejsou a také, že žádná měnová unie a z ní vyplývající společná měna neškodná a neutrální není a být nemůže. Úplně jinak působí na to Řecko, než na to Německo, abych jmenoval ty dva jasné extrémy. Ekonomové vědí,
že peníze nejsou neutrální, zejména v krátkém a středním období, a že proto ani jejich cenu, tedy měnový kurz a úrokové sazby, nelze beztrestně politicky manipulovat. Neboli, abych to uzavřel, zdá se mi, že měl pravdu raný Mandel, onen první myslitel společné měny, když v 60. letech psal své první práce na toto téma, a že se naopak mýlil pozdní Mandel, když začal obhajovat euro jako vhodný prvek evropské integrace. Já bych mohl kázat takhle dlouho, ale já vím, že už by vás to nebavilo. Já vím, že jsem nenaslouchající, nebo o opaku dávno nepřesvědčený. Ale byla-li zde i jiná skupina posluchačů, pak to snad nějaký smysl mělo. Děkuji za pozornost. Ďakujem, pán prezident, aj za množstvo podnetov. Verím, že pre živú diskusiu môžeme ich brať aj tak, ako témy k zamysleniu nad tým, aby náš spoločný klub fungoval čo najlepšie a čo najefektívnejšie. A kým dám slovo, využil by som ten priestor, lebo ste naznačili teda, že pre Slovensko to malo nejaký benefit, tak by som na túto tému pár bodov doplnil, že keď po roku 2009 sa pýtali zahraničných investorov, prečo idú na Slovensko, tak na prvom mieste v odpovediach bolo zavedenie spoločnej európskej meny. Takisto slovenské spoločnosti, ktoré exportovali, zrazu mohli exportovať a urobiť teda dohody, zmluvy v stabilnej mene. Ak si spoločne pamätáme, slovenská koruna vtedy prudko rástla, tak si viete predstaviť, že keď naše firmy uzavreli v zahraničí kontrakt, tak vlastne v priebehu roka tratili veľkú sumu, čiže sa tešili zo zavedenia eura. V tom čase som bol dosť často pozývaný aj do Českej republiky, kde sa ma pýtali na zavedenie eura, ako to prebiehalo. A musím povedať, že napríklad zo závodu Škoda boli za mnou, že ako by boli radi, keby v Českej republike bolo zavedené euro, pretože veľa strácajú práve na tom posilnení českej koruny. Čo sa týka nás občanov, cestujeme do množstva krajín, ktoré sú predmetom nášho turistického záujmu od spomínaného Grécka cez Španielsko, Taliansko, aj niektoré susedné krajiny bez toho, že by sme museli meniť menu. Samozrejme neplatíme pritom poplatky. A keď som vtedy prednášal aj zahraničným študentom, sa ma pýtali, že aké benefity budú zo zavedenia eura, tak jedným z nich, ktorý je dosť špecifický, je ten, že slovenská vláda sa v tom čase musela správať veľmi zodpovedne s rozpočtom, pretože sme museli plniť náročné konvergenčné kritériá. To znamená, museli sme mať deficit po 3% verejných financií z HDP, museli sme plniť inflačné pásmo, museli sme byť 2 roky v spoločnom výmennom menovom mechanizme bez významných výkyvov a museli sme plniť stabilitu úrokových sadzieb. A to, že teda vláda nemohla podnikať s rozpočtom proste v tej atmosfére, ktorá bola, a že musela plniť tieto kritéria, tak krajine pomohlo aj hospodársky. A ja som vtedy študentom hovoril, že keby sme rovno euro nezaviedli, profitujeme už z toho, že ho chceme zaviesť. A som presvedčený, že napríklad pani viceguvernérka by doplnila ďalšie výhody zo zavedenia spoločnej európskej meny na Slovensku. Ale to je k tomu, čo ste hovorili, že na Slovensku to malo isté špecifikum a že ten profit bol. A nech sa páči teda, vyzval by som naše publikum, hostí, či už nejaký koment, či už bod k diskusii, otázku na pána prezidenta. Nech sa páči. Můžu slovíčko na to vaše. A já neberu ten argument, když se ptali zahraničních investorů ohledně Slovenska. Nezlobte se, to je argument naprosto falešný. Když se ptali zahraničních investorů o dekádu dříve, proč jdou a půjčují Řecku,
tak oni také říkali, my bychom Řecku byli bývali, nikdy nepůjčili, protože jejich drachmě nevěříme, ale když má Řecko najednou overnight prostě jinou měnu, 100krát silnější, kterou si vůbec nezasloužilo, tak jim teď veselé půjčujeme. Jak to dopadlo, to prostě víme. Neboli ten argument, že oni přicházejí sem kvůli tomu, že eventuální dluh někdo splatí, jinak to fakt není argument pro euro. Samo o sobě toto není argumentem. A vy říkáte, že vláda díky euru musela provádět velmi opatrnou, jestli jsem postřehl, rozpočtovou politiku. Pane kolego, mě by to uráželo, kdybych musel provádět rozpočtovou politiku opatrnou kvůli modrým očím bruselského eurokomisaře. Já myslím, že zodpovědnou rozpočtovou politiku musím provádět pro sebe samého a když jsem já byl federálním ministrem financí, tak jsme 3krát vyhlásili ne deficitní rozpočet v klíčové transformační chvíli po pádu komunismu, ale drželi jsme přebytkový rozpočet, aby jsme zabránili jakékoliv nestabilitě. Takže nedělal jsem to kvůli modrým očím bruselského úředníka, ale kvůli vnitřnímu přesvědčení, že je to dobře pro naší zemi. Takže říci, že Slovensko by to neumělo udělat samo a nedohodlo by se samo, to mě by být Slovákem uráželo a já bych ten argument taky nepoužíval. Pán prezident, ja by som bol nerád. Nezlobte se, ale když já byl federální ministr financí a považoval jsem za vyrovnaný rozpočet za kánon, prostě za naprostou nezbytnost a v tu chvíli probíhala Maastrichtská smlouva, kde se přišlo s tím slavným 3% možným povoleným deficitem. Moje reakce tenkrát byla, tak to vůbec není zajímavý. My bychom si přeci 3% deficit sami nikdy neudělali, tak to je, jestli si v tom Maastrichtu zvolí 3%, to je pro nás naprosto nezajímavé. Neboli to je naše a vaše domácí otázka, ne z vnějších důvodů. A mě by to ponižovalo, kdyby to bylo kvůli něčemu jinému, než kvůli nám samotným. Pán prezident, nechcel by som, aby sme len my diskutovali tak len veľmi krátko. Situácia Grécka je taká, že... Když byste se do toho tak namočil, tak dobre. Situácia s Gréckom je taká, že Grécko neplnilo tie kritéria a v tom čase stačilo, keď Národný štatistický úrad dal údaje Európskej únii. Teraz už ich kontroluje Európsky štatistický úrad, čiže takému posunu nie je možné. To sa v prípade Slovenska nestalo. Slovensko s veľkým rešpektom a s veľkou hranicou k limitu to splnilo. A druhá vec je, že k tej vláde som sa povedať, išlo o konkrétnu situáciu politickú. Samozrejme, že pri bežnej politickej situácii je priaznivé, keď to robí vláda pre štát. Nám to pomohlo v tom, že sa vláda správala hospodársky zodpovědně. Ještě můžu, když mi takhle nahráváte pořád, jako já jsem shodou okolností jezdím každý rok na takovou významnou ekonomickou konferenci, která se jmenuje Aténský seminář. A já jsem tam byl v momentu, kdy Řecko opožděně oproti ostatním zemím se definitivně rozhodlo, že přijme euro. Co všechno udělalo s těma statistikama, potom si vrabci štěbetají na střeše. Ale já jsem byl na konferenci, kde byla 100 lidí z mnoha zemí světa. No a najednou přišla ráno zpráva, že Řecko oznamuje, že se připojí taky k eurozóně. No, na té konferenci to vyvolalo naprostou bouři, a protože tam byla řada lidí z řecké vlády a z řeckého bankovního systému, tak se rozhodlo, že se mění program konference, ruší dopolední program a poprosíme, aby neseděli v sále, ale přišli na pódiu, tady zástupci Řecka a vysvětlili nám to. Já nikdy v životě nezapomínám na formulaci prezidenta největší tehdejší řecké banky, komerční banky, nikoliv národní banky. A on říkal, že bezvadný prostě, konečně budeme mít jinou měnu.
A naše banka k tomu přispěje radikálním způsobem. On tam demonstrativně prohlásil v tom sále. Vy víte, že se úrokové sazby mění o 4%, 0,5%, nahoru, dolů a něco takového. On řekl, my jsme zasedali vedení naší banky dnes ráno a aby jsme k tomu přispěli, autentický prožitek, my jsme se rozhodli, že naší prime rate, naší tu úrokovou sazbu, která je východiskem pro naše poskytování úvěru, od dnešního dne snížíme z 16,5% na 9,5%. Každý ekonom ví, že to je žert, něco takového udělat ne o 0,5%, ale o 7% je žert. Tak takhle to Řecko k tomu přistoupilo vinou eura. Ešte raz ďakujem, pán prezident, ja sa ospravedlňujem za seba, už mi tu aj pán rektor kýva, tak prepáčte mi a nech sa páči otázky. Ja chcem jenom povedať, že treba súhlasiť s pánom profesorom, že koncepcia eura je od začiatku zlá. Okrem tých vredov gréckych, ktorí tu boli spomínané, sú vredy mnohem väčšie, Taliansko, Španielsko, Portugalsko, aj otázka, kedy to praskne. Úplne normálne, logicky, tá koncepcia, to ako keby sme nastali 5, si urobili spoločnú peňaženku ešte s ďalšími 3 rómskymi rodinami. To nemôže fungovať. Všetko. To není otázka. To je bezvadný, dostávat neotázky. Ďakujem. Pán prezident, Adorian sa volám a už rok, 2 bojujem aj s kolegami proti tomu, aby Európska únia nežiadala, netrvala na tom, že aj Slovensko musí predávať pôdu v rámci celej Európskej únie. Tí, ktorí sledujete na Slovensku tú problematiku, určite viete, že zatiaľ náš zákon to neumožňuje. Napriek tomu na čierno už x tisíc hektárov našej pôdy bolo vyprodané. Ja si dovolujem označiť Európsku úniu za neokoloniálnu a zlodejskú organizáciu, ktorá núti našu vládu a zatiaľ som nedostal od našej vlády, napriek tomu, že spolupracujem, s ňou takú odpoveď, že by sme to dokázali. Aj Maďarsko, a ešte aj ostatné bývalé východovské štáty nudia. Aký je váš názor na to? Ďakujem. Já myslím, že my jsme nebyli v ekonomické síle celé řady zemí Evropské unie, když jsme do té Evropské unie vstupovali. A proto jsme se samozřejmě stali snadným terčem takovýchto nákupů. To ty bohatší evropské země se tomu uměli ubránit, my jsme se tomu ubránit prostě neuměli a že to je velmi, velmi riskantní proces, to je naprosto jasné. A věděli jsme, že to je nebezpečné. Prodlužovali jsme dobu, kdy se to nesmí nebo kdy se to nemá dělat a tak dále. Ale že si našli různé subjekty, vedlejší cestičky, jak to obejít. U nás zrovna asi tak jako u vás. Ano, mě to netěší. Ať žádnou půdu nevlastním. I když teď se dívám na manželku, tak já myslím, že manželka jako narozená na Slovensku a s příbuzenstvem na Slovensku, já myslím, že ona mě teď opraví a řekne, že všechno vykecám. Já myslím, že zdědila Bobrovci u Liptovského Mikuláše nějaký kousek pole. Je to tak? Už to nemáme. Dobře. Že jsem prý nechtěl okopávat tohle, tak proto už to nemáme. Áno, ešte máme priestor pre otázku, takže nech sa páči. Áno, pani viceguvernérka. Elena Kohotíková zo Všeobecnej úverovej banky. A ja vám budem hovoriť pán profesor, nie pán prezident, lebo ste povedali, že ste na akademickej pôde. Takže samozrejme, ja súhlasím s tým, že a ten váš príklad Nemecka bol, myslím, jasným príkladom toho, ako nemajú krajiny prijímať menu, ktorá je menou založenou na určitej kvalite ekonomického vývoja. To máme, ale Slovensko v tomto prípade tú domácu úlohu urobilo. A myslím, to bolo to, prečo Slovensko z toho prijatia eura profitovalo. A
môžeme mať dve teórie prístupu. Jedna teória je, vyrovnajme sa ekonomicky a potom príjme spoločnú menu, ale pre malú otvorenú krajinu môže platiť a podľa mňa, pokiaľ dodržiava princípy aj to, príjmi spoločnú menu, ak máš nejaké základy, to znamená, ak máš racionálnu fiskálnu politiku, ak si urobil štrukturálne reformy tak, aby si dokázal ísť tým tempom a prispôsobiť sa tej krajine a tej hlavnej krajine alebo tým hlavným krajinám, ktoré tú menu ekonomicky suportujú. Takže myslím si, že hlavný problém nebol v tom, aspoň ja teda si dovolím tvrdiť, že euro není zlý koncept pre rôzne krajiny, ktoré sa spojujú do Európskej únie a ktoré majú konkurovať iným ekonomickým veľkým oblastiam, ale že problém je v tom, že pri eure sa myslel, že tým sa vyriešilo všetko. Zabudlo sa na to, že to, čo robili predtým devalvácie, alebo znehodnotenie meny, alebo inflácia, dnes musia robiť fiskálne a štrukturálne politiky. A podľa mňa tam je ten hlavný pes zakopaný práve aj u tých južných krajín, že zaspali svojím spôsobom na Vavrínoch a nešli tým smerom. Preto sme my z eura profitovali. Ako malootvorená ekonomika sme prijali menu oblasti, z ktorou máme najväčší zahraničný obchod, kde už aj tá nezávislá centrálna banka stratila veľkú časť svojej nezávislosti. Čiže nepovedala by som, že nie je možný aj tento prístup. Je možný tento prístup, ale treba, aby ozaj bol podložený tým, že tá krajina je zdravá a na tom svojom zdraví pracuje. Inak si nemôže zaslúžiť, aby bola aj pekná. Ja to pekná berem to euro. Čiže podľa môjho názoru je možný aj tento prístup, ale musí byť veľmi zodpovedná hospodárska politika. Žiaľ, vy hovoríte, že tú fiskálnu politiku by mali robiť ľudia, ktorí tej krajine chcú prospieť. Žiaľ Bohu, nie všetky vlády sú také a nie všetky vlády chcú, aby bol vyrovnaný rozpočet a v čase ekonomického rastu, aby sa naokomali prostriedky pre čas ekonomického poklesu. Takže myslím si, že tá koncepcia, ja si myslím, že nie je zlá, tá koncepcia je dobrá. Okrem toho, bez mysle, euro existuje strašne krátke obdobie a nechceme, aby za také krátke obdobie sme videli, že je všetko perfektné, ale krajiny si musia urobiť a robiť pravidelne a naďalej svoju domácu úlohu. Inak z tej meny nevedia profitovať. Ďakujem pekne. Nebola to otázka, bol to určitý statement k tomu Mandelovi rannému, Mandelovi neskoršiemu a bol to ten statement tomu, aký bol prípad Nemecka, že Nemecko nebolo východné Nemecko zreštrukturalizované a prijalo menu silnejšej časti Nemecka a preto dodnes tie toky do toho Nemecka idú. No, já myslím, že je to trošku složitější, protože vy jste říkala, jestli ta ekonomika, opakuju já záměrně a opravdu ani nesnažím se o to komentovat Slovensko. Vědomě, jako bývalý politik z blízoučké země, tak si prostě netroufám, tak se tím nezabývám. Takže já jsem neřekl o Slovensku ani slovo. Vy jste ale řekla o tom, jestli ta ekonomika je zralá nebo nezralá pro to, aby přijala tu společnou měnu. Já myslím, že vy jste ale řekla jenom ze dvou klíčových věcí, jste řekla jenom tu jednu. Vy jste řekla dělání politiky rozpočtové a nějaké další, že je podmínka. Nezlobte se, nikoliv. Ekonomika, a vy to víte určitě, jako bankéřka centrální, vy víte, že ekonomika má své strukturální parametry, které jsou in the short and medium run given. Prostě jsou to krátkodobě a střednědobě dané strukturální parametry, které je možné měnit in the long run, které je možné měnit radikálními, hlubokými přeměnami a zásahy. Takže tady není jenom chtění, tedy dobrou rozpočtovou politiku, tady je, jestli prostě ty strukturální parametry se k sobě hodí nebo nehodí. V tom NDR a NSR přeci šlo o to, jestli je možné vytvořit jeden společný automobil ze součástek Mercedesu a Trabantu. A Evropská unie je představa, nebo eurozóna je představa, že je možné ze součástek Mercedesu a Trabantu vytvořit jednu společnou fungující měnu. Nezlobte se, není to jenom otázka
jestli přijmeme racionální rozpočtovou politiku a jestli vyhraje zrovna politická strana, která ty strukturální parametry... Ale ty strukturální parametry jsou dlouhodobou charakteristikou ekonomiky. To nejsou změna. Vy a já se lišíme v strukturální charakteristice, která je, kolik jsme schopni vyskočit do výšky. No dobře, ale to, jestli chceme vyskočit víc nebo nechceme, to je druhá věc. Prostě to nějak naše tělo umí nebo neumí to udělat. Takže není to jenom otázka zralosti politiků a chytrosti politiků. Je to prostě, jestli vůbec jsou kompatibilní ty 2 nebo 5 nebo 10 ekonomik, jestli prostě zapadají do sebe. A tady já myslím, že ta heterogenita té Evropské unie je tak velká, že prostě všechny ty kolečka do sebe nezapadají. I kdyby se stavěli na hlavu a dělali, kdo ví, jakou daňovou, fiskální nebo jakou politiku. Áno, ďakujem. Nech sa Dobrý. páči. Ja už som, myslím, že dostal predtým ten mikrofón na otázku. Chcem predstaviť, ja som Robert Hudec, študent CUK, aby som sa vás, pán profesor, chcel teraz spýtať, že ja tak trošku nesúhlasím s tým vašim poňatím tej Európskej únie a také zbytočnosti. A keď sme tam uviedli ten príklad, že to nie národnostné štáty rozpútali vojnu, ale Hitler, tak toto nebola... Nezlobte se, já už jsem starší člověk, já vám nerozumím. Áno, dobre. Trošku pomalšie poprosím, lebo skrývajú tu nám tie slova. Dobre, rozumiem. Že ja trošku nesúhlasím s tým, ako vy vnímate Európsku úniu, ako niečo zbytočné, aj čo sa týka nejakej prevencie vojen a podobne. Ako, nakoľko, že tie veci už máme ako garantované, pretože tie vojny tu už naozaj tie desiatky rokov neboli, si naozaj nemyslím, že to nie je o tom, že tie národnostné štáty by ako bez tej Európskej únie nejak nedokázali, a to skúsim inak preformulovať, pardon, že tie národnostné štáty, takto, ja sa spýtam sa vás takto, že čo si myslíte, že tie národnostné štáty bez tej Európskej únie, ktorá ich vlastne naučila nejakým spôsobom spolupracovať, ktoré dovtedy viedli vojny a menej spolu obchodovali, čo by ich podľa vás ako držalo pokope, keby nebolo tej Európskej únie? Ja som to trošku znervoznil, sa ospravedlňujem. Ďakujem. Že ten váš koncept, pán prezident Európskej únie, že keby nedržal ten koncept Európskej únie ako národných štátov, ktoré spolupracujú a žijú takto v miery, že aký by bol, ktorý by zabezpečoval takéto mierové spolužitie? Tak zaprvé, já bych nikdy ani slovíčko neprotestoval proti základům, principům, myšlenkám evropské integrace, evropské spolupráce a tak dále. O tom vůbec tady nejde. Mluvíme přeci o konkrétní verzi, konkrétním modelu, jak se institucionálně utvořila dnešní Evropskou unii, zejména přidáním Lisabonské smlouvy k té Evropské unii minulé. O tom mluvíme. Mluvíme o zcela konkrétním unifikačním uspořádání. Nemluvíme o tom, jestli evropské státy mají spolupracovat, jestli mají mít přátelské vztahy a tak dále. Takže já si myslím, a píšu knihy a tohle téma a tak dále, já si myslím, že právě tou Maastrichtskou smlouvou na počátku těch 90. let došlo ke kvalitativnímu zvratu toho evropského integračního procesu. Do té doby nepochybně dominoval ten model maxima spolupráce, ten kooperační model, integrační model a od toho Maastrichtu začal dominovat ten unifikační model. Ta zkratka, ta změna toho akronymu, ta změna toho ES, jak se to jmenovalo do té Maastrichtské smlouvy a jak se to jmenuje EU po té Maastrichtské smlouvě, byla ta fundamentální kvalitativní změna, zvrtnutí, to byla prostě ta vyhýbka, kde jsme přehodili vyhýbku podle mého názoru špatným směrem a já si myslím, že v tom dnešním procesu pokračovat prostě nemůžeme. To je z mého pohledu slepá ulička a vy dobře víte, že ve slepé uličce nemá smysl tlačit pořád dopředu. Tam se nedá někam dál dojít, takže když zabloudíte ve velké fatře někde a zjistíte, že jdete slepou uličkou, tak prostě nezbývá, než se pokorně
vrátit na poslední křižovatku turistických cest a říct, já jsem prostě zabloudil do slepé uličky a já se musím vydat tou druhou cestou. Já jsem 100% přesvědčen, že ta hlavní přesmyčka v tom Maastrichtu a tak výrazně ještě posílena tou Lisabonskou smlouvou, že byly ty vyhýbky, kde se prostě v té Evropě zatočilo špatně, ale tím vůbec nediskutujeme o tom, jestli nemá být 1001 prvků spolupráce, kooperace evropských států a přátelství evropských států mezi sebou. Takže nepodceňujme ten obří zvrat, který nastal v tom evropském integračním procesu právě v tom Maastrichtu, tou přesmyčkou z jednoho písmenka, z toho ES do toho EU. Já mám pocit, že pořád tohleto se nedomýšlí a že tato změna má konsekvence, tato změna má následky, důsledky a tak dále. A není možné se dívat na ten evropský integrační proces jakoby neměnný, jakoby stabilně jdoucí někam dopředu. Takže já diskutuju o té špatné vyhýbce, o tom špatném zatočení na jedné z těch křižovatek, kterými ta Evropa putovala. Pán prezident, ďakujem za veľmi zaujímavú prednášku. Nie vždy na Slovensku máme možnosť tak počuť objektívne okolo Európskej únie. Ja by som mal len pár poznámok ohľadom toho eura. Určite, že má určité výhody a si pamätám, pred zavedením eura na Slovensku sa robili semináre v jednej banke, kde sa uvádzali všetky možné výhody eura. Menej sa hovorilo o tých problémoch, ktoré tam boli a do čoho sme sa vlastne dostali. Napríklad, keď sa euro zaviedlo, tak vlastne len dve krajiny splnili maastrichtské kritéria. To bolo Fínsko a Luxembursko. Ani Nemecko, ani Francúzsko to nedokázali a tak ten projekt aj vyzerá. A vstúpili sme do neho a prvé, čo sme z toho získali, bolo, že sme stali spolu zodpovední za grécku krízu eura. Museli sme takisto ako sa upísať tomu, že keby sa to tam zrútilo, tak my musíme tak prispieť, hoci my s tým sme nič nemali. My sme tam ešte vtedy neboli, keď tie problémy s eurom začali. K tomu Schengenu takisto by som chcel poďakovať, že ste to objektívne zhodnotili. Na čo nám je 1 milión alebo 2 milióny tých prisťahovalcov ilegálnych, ktorí prichádzajú bez akýchkoľvek dokladov, keď my ako občania 7 rokov sme museli čakať na to, aby sme mali voľný pohyb. 7 rokov do Nemecka, do Rakúska. Vy ste museli, my sme museli a ďalší tí noví členovia. Jak tomu prídeme? Uvediem príklad. Ja keď idem s vnúčkou do Turecka, musím mať notársky potvrdené, že ju môžem zobrať. Keď sa vraciam, musím ukázať to isté potvrdenie, že ju donášam, že to je tá moja vnúčka, že to som nezobral nejakú Turkynu mladú, lebo čo. Áno. A tu príde niekto bez dokladov, odmietne otlačky prstov a povie, on chce do Nemecka. On chce tam alebo tam a tam tí zase povedia, že sa musíme o nich podeliť. Tak to je úplný nezmysel, pretože podľa základných ľudských práv každý má právo žiť tam, v ktorej krajine by chcel žiť, legálne, nie ilegálne. Čiže žiadne kvóty na prerozdelenie neexistujú. Takže ďakujem, pretože nie často na Slovensku počujeme objektívny pohľad na Európsku úniu. Ďakujem. Děkuji pěkně. Já jsem vědomě ponechával, ta šíře těch témat je obrovská, já jsem vědomě ponechával stranou tu otázku Schengenu a tu otázku migraci. Já jsem před rokem a kousek napsal krátkou knížku, která vyšla nejen česky, pod názvem Stěhování národů, aneb krátký manuál pochopení migrační krize. Ta knížka vyšla německy, francouzsky, anglicky, švédsky, rusky, já nevím, jak ještě. Já všude po Evropě s ní jezdím s tou knížkou, ale protože do slovenštiny se nepřekládá, tak mě ani nenapadlo s ní přijet na Slovensko, ale mohli bychom tady udělat nějakou prezentaci téhle knihy, aby se vůbec dostala pro slovenského čtenáře. Tak to je teda jedna věc. Já považuji tu otázku toho Schengenu za naprosto klíčovou a občas jsem okřiknut v západní Evropě, když je to přeci bezvadné a vy z toho komunistického světa to zejména
musíte cítit, jak je to bezvadné ten Schengen. A já je velmi zklamu a říkám nikoliv. My jsme samozřejmě v tom listopadu 89 chtěli mít šanci otevřeného tehdy Československa nebo České republiky a Slovenska, ale nikoho nás přeci tehdy nenapadlo žít nebo chtít žít ve světě bez hranic. My jsme považovali hranice za bezvadnou věc, ale hranice průchodné. A mně by plně stačilo od toho roku 89 žít s průchodnými hranicemi a když pojedu z Brna přes Mikulov do Vídně, tak zastavit na hranicích a ukázat pas a zase jet dál. Pro mě to je by byla menší zátěž, než prodělávat šílené prohlídky na letišti a být skenován ze všech stran a nestran a tak dále. Takže prosím vás, a na západě vždycky, když něco takového říkám, že hranice jsou nezbytností pro lidský život. Každý zamykáte doma byt, přeci ne. Máte-li kolem domu zahradu, tak předpokládám, že zamykáte vrata do té zahrady, nenecháváte otevřeno. No a aby jsme si nechali otevřeno do našich domů ve smyslu našich států, a to nepřijatelná věc. A oni všichni říkají, že vy z toho bývalého komunismu tohle to říkáte. Já jim říkám, nezlobte se, já jsem byl po roce 68, jak tady bylo jako lídr nemarxistického myšlení, vyhozen z Akademie věd a já jsem opravdu 20 let nevěl nikam na západ, nepadalo to vůbec úvahou, tak jim vždycky říkám těm lidem v západní Evropě, nezlobte se, já vím, o čem mluvím. Vy se radujete ze Schengenu, ale vy, Italové, Španělé, Belgičani, jste si cestovali kamkoliv, kdykoliv po celém světě, jenom jste museli ukázat ten pas. Takže my víme význam a váhu hranic. Já si myslím, že to byla tragická chyba a že otevřela dveře nejenom pro ty, kteří chtějí na večeři dneska večer z Bratislavy do Vídně, ale i těm některým jiným. A já myslím, že to všichni víte. Naše knížka Stěhování národů, my to sem dodáme. Posledné dve otázky, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, pán prezident, ja by som chcela poďakovať za prednášku a práve tiež som sa chcela zmieniť o vašej knihe. Prednášam na Slovenskej zdravotníckej univerzite komunitnú medicínu a v rámci komunitnej medicíny aj teda sa týkame problému migrantov ako komunity a veľmi mi vaša kniha v tomto pomohla, v tom chápaní migrácie, v tom, že naši predkovia odchádzali ako individuality do zahraničia a toto je teda hromadná migrácia. Toto práve vaše myšlienky teda snažím sa objasniť aj študentom. Ďakujem za pomoc. A chcela som sa opýtať práve, ak by sme chceli teda nejak tento problém riešiť. Čo vidíte také kľúčové, prvé, či by to mali byť organizačné zmeny, nejakým spôsobom hranice zaviesť, ekonomické zmeny, alebo nejaké právne, kultúrne, náboženské. Čo by ste považovali asi taký nejaký návod, ako toto, nehovorím dať na poriadok, ale nejak tak, aby to bolo pre nás priateľné z hľadiska teda našich kultúrnych európskych tradícií. Tak jsem rád, že někdo tu naši knížku viděl. Je krátká, že se dá přečíst za večer, takže doporučuji. A vy jste zmínila jednu věc, kterou já bych chtěl, nebo dvě věci bych chtěl zmínit. Za prvé, my v té knížce vycházíme ze zásadního, koncepčního, metodologického odlišení. Já říkám, mluvíte o migraci, přidejte adjektivum. Mluvíte o individuální migraci, nebo mluvíte o masové migraci. To je naprosto lakmusový papír. Já jsem často na různých konferencích a přeruším řečníka a říkám, mluvíte o individuální migraci a tak dále. Ten fenomén masové migrace je něco přeci absolutně úplně odlišného a k tomu je potřeba také tak přistupovat. Já vím, že jste tohleto z toho pochopila. Druhá věc, kterou v té knížečce se snažíme říkat, pokoušíme se
zužitkovat ekonomické instrumentárium a vím, že všichni neekonomové se posměšně dívají na nás ekonomy, že my jsme hloupí a neznáme jiné slovo než poptávka a nabídka. Je to v mnoha ohledech pravda. Ale aspoň toto strukturování problému nám umožňuje podívat se na ten problém. Z druhého hlediska polemizuji s debatou o migraci, ptám se, mluvíte o nabídce migrantů? Nebo mluvíte o poptávce po migrantech? Prosím vás, zkuste si chviličku o tom přemýšlet těmahle očima pomocí tohoto velmi produktivního instrumentária. Lidi pletou do sebe pozvání Willkommen paní kancléřky Merkelové s válkou v Syrii. Prosím vás, to se nedá v jednom kadlubu takhle míchat dohromady. Bavíme-li se o supply of migrants, bavíme-li se o nabídce migrantů, tak se bavme o situaci na Středním východě, o Syrii, Afganistánu, o tomhle, ale každý ekonom i neekonom ví, že nabídka sama o sobě nestačí. Když není poptávka, tak se nic nezrealizuje. Bez poptávky po migrantech by žádná masová migrace v Evropě nikdy nenastala, nikdy by k nám nemohli doputovat. Takže prosím vás, přemýšlejte o tom třeba aspoň pomocí tohoto triviálního, ale nesmírně plodného a nesmírně užitečného rozhodnutí. Supply of migrants, demand for migration. To první by nestačilo. To první vytváří migrační potenciál pouze, ale nevytváří to, nevede to k migraci. Ale to sem přijedu někdy příště a uděláme besedu o téhle knížce, ano. Môžem ešte jednu otázočku. Ja sa volám Gabika Pirošková, som absolventkou Filozofickej fakulty Univerzity Komenského a tak sa vo mne ozval Sokrates, ako vás tak počúvam a snažím sa pýtať aj ja a odpovedať si na otázky, ale vy mi určite budete vedieť odpovedať na tú zásadnú otázku. Spomínali ste tú výhybku, ktorou sa vlastne Európske spoločenstvo ako si zmenilo na Európsku úniu, čo teda nie je dobrá cesta, lebo to už vidia aj občania Európskej únie, či sú to zo západných krajín, alebo aj z tých východných. Povedzte mi, komu táto výhybka najviac vyhovuje? Kto z toho najviac profituje, keď to nie je robené pre dobro občanov Európy? Ďakujem. To je otázka. Můžu ještě se vrátit k té předchozí, jenom tady mě manželka správně říká, že otázka směřovala o tom, co se s tím dá udělat. Jo, já se hned vrátím k tomu vašemu, ale já jsem na to zapomněl říct. Prosím vás, velmi jednoduchá, triviální věc. Říci migraci ne. Nic jiného není důležité. Všechno ostatní jsou technicko-organizační, administrativní, policejní, bezpečnostní a tak dále opatření, které zvládnou jakékoliv orgány, kterých máme v Evropě miliony nebo tisíce. Takže jediná absentující věc v té Evropě je to slovíčko ne. Koketování s tím, že možná třeba to v něčem může pomoci a tak dále, to k něčemu nevede. Takže co chybí, je slovo ne. A já oceňuji, že země tady na východ od České republiky, jako Slovensko a Maďarsko, jsou v tomhle tom velmi rezolutnější než trošku vždycky obávající se Česká republika, ale paní velvyslankyně České republiky na Slovensku protestuje tady v první řadě a já už teda končím k tomu tématu. Ale k tadyhle té vaší otázce ta otázka směřovala k tomu, já jsem hloupej. Výhybka. Ale komu tá výhybka vyhovuje? Kto z tej výhybky profituje, keď nie občania Európskej únie? Tak já si myslím, že mohli bychom se na to dívat v nejrůznějších řezech. Jako když máte tu Rubikovu kostku, tak ji natočme takhle a natočme onakle. Jeden pohled by byl na to, kterým ze občanských či lidských skupin to vyhovuje.
No já myslím, že z toho neuvěřitelným způsobem profitují evropské elity, evropští politici a na ně nabalení fellow travelers, prostě, který obklopují ty politiky v Bruselu a i v těch zemích. Tak to je jedna obrovská mocná skupina lidí, pro které tyhle ty procesy jsou bezvadný. A já jsem zmínil v tom své vystoupení, že tito lidé strašlivě uvítali ten přesun toho rozhodování do centra, do Bruselu, protože tím získali obrovskou výhodu. Nesmírně se vzdálili od svých voličů. Ten volič na ně do toho Bruselu nedohlédne, prostě nedovidí. Mohu vám odpřísáhnout, že na desítkách summitů Evropské unie, kterých jsem se já za ten 2 desetiletí v nejrůznějších rolích zúčastňoval, oni přijedou všichni strašně unavení z toho Bruselu, že to jednání trvá velmi dlouho. Ale já vás ubezpečuju, že oni tam jsou jako ryba ve vodě, oni tam si vydechli, protože ten jejich volič je daleko, nedošáhne na ně, nevidí na ně a tak dále. Takže to je obří, mocná skupina evropských elit, která z toho těží. My mluvíme často v té knížečce naší o té migraci, používáme slovo evropské elity. A já se musím přiznat, že jsem objevil, to mě poraďte, jak je to na Slovensku. Já se vám musím přiznat, že první překlad byl dělaný do němčiny a ten vydavatel, když jsme mu tu první verzi toho překladu dodali, tak on říkal bezva, ale a vyjasňovat si několik slov. Elity. To jsou přeci pseudoelity. Mě říkal vydavatel knížky v Berlíně a já jsem pochopil, a teď mi řekněte, kde je Slovensko, v České republice a v české kultuře slovo elity je vysloveno v podstatě ironicky, v negativním kontextu a nemyslíme tím nic dobrého. My jsme se fatálně střetli s tím německým vydavatelem té knihy, který mě vysvětloval, že to Němci vůbec nepochopí. Pro Němce pořád je slovo elity pozitivní slovíčko. Takže nechápal moje stále elity. Jak je to u vás na Slovensku? Pane rektore, vy jste kapacita určitě jako rektor, takže vy jste elita, tak musíte říct, jestli... Máme takovou maďarskou verziu, že papaláš. Papaláš. No ne, když už se řekne papaláš, tak to je jasné. To už je... Ale mě to nesmírně poučilo, ta reakce toho seriózního, fundovaného německého vydavatele, který se mnou vedl dlouhou debatu, jestli to je negativní nebo pozitivní slovo. Já jsem říkal, je to jiná kultura, ta německá, od té naší. Takže jedna věc by byl udělat tu Rubikovou kostku, podívat se na ty jednotlivé lidi, pro které to je výhoda. Mohli bychom pootočit tou kostičkou a najednou bychom měli jiné barvy a řekli jsme si státy, kterým to vyhovuje a kterým to nevyhovuje. No samozřejmě, že obrovský winner celého toho maastrichtského lisabonského procesu je jedna dominantní evropská země a to je Německo. Německo sice fiktivně pláče, že platí nějaké fiskální transfery do Řecka nebo někam, ale kolik Německo vydělává na existenci eura, na tom, že pro Německo je euro nesmyslně, neuvěřitelně podceněnou měnou, že to je měna s úžasným kurzem pro Německo, na kterém to Německo vytváří svůj neuvěřitelný přebytek vývozu nad dovozem a tak dále. Takže to Německo je obří winner. Ale to, když říkám německým politikům, tak to moc neradi slyší. Takhle bychom mohli hejbat tou Rubikovou kostkou až nalézt další struktury, o kterých bychom mluvili.
Správne som predpokladal, že bude záujem o diskusiu, že bolo veľa podnetov vo vašej prednáške, pán prezident. Chcem sa spýtať, teda keď ten čas nám vypršal, je tu ešte záujem, môžem ešte dať priestor prezidenta? Dobre. Já jsem sice sliboval, že jedu do Bratislavy sem na přednášku a myslel jsem, že to bude dopoledne a že hezky odpoledne stihnu přijet do Prahy. A vy jste řekli, že to musí být odpoledne, pane rektore. No to pan rektor způsobil, takže já ještě musím dojít do Prahy určitě. Nech sa páči. Dušan Jarek, v krátkosti ste sa zmienili o emigrantoch, samozrejme, je to naša palčivá téma. V mojom okolí veľa ľudí nerozumie tomu, že na ukrajinskej východnej hranici máme zabetonované hranice, keď prejde dron, tak máme z toho skoro štátny problém a južná hranica je otvorená. Ako je toto možné? My nevidíme ďalej. Vidíte vy ďalej, čo toto znamená? Čiastočne ste sa vyjadrili, áno, demontáž a tak ďalej. Vidíte ešte ďalej? Nevím, samozřejmě, že Slovensko má oprávněný nárok, aby bouchalo do stolu a říká, ano, my víme, že na Ukrajině musíme hlídat, na hranici s Ukrajinou musíme hlídat každý metr a že by bylo totálně nezodpovědné, kdybychom tuto hranici uvolnili a oproti tomu se děje něco jiného. Součást celkové debaty, součást debaty o tom, co je potřeba. Já říkám, stačí říci ne a prostě klidně se zavřou hranice, jako vy je umíte zavřít. Česká republika má výhodu, že nemá vnější hranici EU dneska proti Slovensku. Vy víte, že ty hranice umíte zavřít a taky samozřejmě musí umět zavřít kterákoliv další země. Prostě ta mystifikace, že Řecko nemůže zavřít hranice, je dětinská. Řecko má asi třetí největší, protože pořád se bojí toho Turecka historicky. Řecko má asi třetí největší armádu v Evropě. Já jsem nedávno četl nějakou úžasnou statistiku, mě to fascinovalo. Nevím, kolik má Slovensko tanků. 10. Ano, Česká republika 30. Německo 300. Řecko 1500. A teď můžeme pokračovat v dalších zbraních. Řecko je nesmírně pořád ta obava z toho Turecka staletá, nemyslím teď zrovna posledním vývojem, vede k tomu, že ta řecká armáda je jedna z největších na světě. Prostě kdyby chtěli ty hranice zavřít, tak je samozřejmě zavřou, ale když ví, že můžou vesele každého toho migranta poslat na další hranice, proč by to dělali? Ešte pán kolega, nech sa páči. Ďakujem, Max Štér, keďže mám pokyn byť krátky. Pán prezident, ja by som sa obmedzil na metodologickú otázku a to, aké je vaše chápanie kauzality, lebo predstavili ste nám tu niektoré javy, ktoré aj, predpokladám, väčšina z nás vníma, sledujeme to. Zabrli ste napríklad aj do histórie vo vzťahu k Hitlerovi a k jeho spôsobeniu druhej svetovej vojny a rôzne iné javy ste nám tu tiež predstavili, ale ja naozaj uvažujem, že ako chápete ten vzťah medzi príčinou a následkom, lebo korelácia je jedna vec a potom kauzalita, že nejaké javy zapričinujú nejaké iné, je asi nejaká iná vec. Čiže keďže sme tu aj na takej akademickej pôde, tak by ma zaujímalo, že ako o tom uvažujete, ako napríklad zhromažďujete nejaké podklady, nejaké fakty, dáta k takýmto kauzálnym tvrdeniam, ktoré ste nám predstavili. Ďakujem. A teď ja neviem, ktoré kauzální tvrzení. My tady fakt slyšíme špatne. Tak napríklad, že druhá svetová vojna ako historická udalosť bola spôsobená Hitlerovou ideológiou a nie národnými štátmi. Čiže nie národné štáty, ale Hitlerová ideológia. Národné štáty boli tie, ktoré umožnili víťazstvo a to je len jeden príklad. Tých tvrdení bolo viac. Ďakujem. Áno, ďakujeme, už bolo rozumieť. Já prostě dlouhodobě bojuji s tou představou, že ta Evropská unie si zaslouží Nobelovu cenu míru a že ona je spolu s Obamou třeba, a že ona je tím garantem míru. Já vím, že když jsme ťukali na dveře Evropské unie, a já jsem to byl, kdo podepsal přihlášku České republiky a odevzdal jsem ji
v Římě, tehdy Itálie měla to rotující předsednictvo, takže když oni nás pořád nechtěli, tak já jsem říkal, tehdy zuřily válka v Severním Irsku. A já jsem vtipkoval na různých setkáních EU a říkal jsem, no vy nás nechcete, tak asi já si budu muset někde v jižních Čechách zorganizovat nějaký takovej souboj střílení po sobě jako v Severním Irsku a vy nás možná vemete taky do Evropské unie. Neboli já nevěřím tomu, že prostě ta Evropská unie je garantem míru v Evropě. To daleko více je garantem míru v Evropě přeci to NATO, než ta Evropská unie. Takže jako interpretovat to tímhletím způsobem, já nevěřím, že ty národní státy jsou pořád ještě výchozí entitou lidského uspořádání a můžeme říci, že proto je národní stát malý, proto je národní stát velký a tak dále. Ale pro jednu klíčovou věc je ten národní stát tak přesně akorát. A to je pro demokracii. Nikde jinde nemůže vzniknout demokratické uspořádání, nikde jinde nemůže vzniknout ten politický démos, než v rozsahu státu, národního státu nebo kolem dominantního národa utvořeného státu. Nemůže vzniknout žádný démos evropský a tak dále. Není žádný démos v žádných impériích a říších a podobně. Pro tuto věc prostě my ten stát principu na té národní vázi potřebujeme. O tom som ja hluboce přesvědčený. Ďakujem pekne, ďakujem aj za zaujímavú diskusiu, za váš záujem. Dovolte, aby som pozval na pódium pána profesora Karola Mičietu, rektora Univerzity Komenského v Bratislave, ktorý odozdá nášmu vzácnemu hosťovi pamätnú medailu. Vážený pán prezident, som rád, že ste prišli medzi nás, že ste prijali pozvanie. Som rád, že ste nám pripomenuli možno niektoré tušenia, ste definovali niektoré tušenia, ktoré tu obecenstvo má možno individuálne a vy ste mnohé definície predostreli. Ale predovšetkým som rád, že ste prišli, že ste navštívili našu univerzitu a že ste, napriek tomu, že ste tu prvýkrát, dávam vám takú pamätnú medailu, kde ste si mohli zapamätať prístup, že ste boli u nás a pripomienku a možno nejakého vábnika aj na budúcu prednášku. Veľmi pekne ďakujem. Ja to tak A ešte podpis do našej knihy. ešte raz poďakovať pánovi prezidentovi, zaželať mu silné zdravie aj pani manželke, pani veľvyslankyni, zaželať veľa zdravia a hlavne z takých zištných dôvodov, aby sme sa čo najskôr stretli aj na budúce. Veľmi pekne ďakujem ešte raz. Ďakujeme pekne.